láska má rády. Koketně přijdu na sestá, přijdu na sestá, ta co se ti bezdůvodně vzdá, vzdá, to holky maj rády, ať star nebo mladý. Láska je síla, neskutečná. A jdeme všichni, to holky maj rády, ať tam nebo tady. Přijít na to pódium tady. No, moc ne. Moc ne. Já ti tady dám takovou speciální věc. Jmenuje se to Songs for 2011. Já vám přečtu, co tady všechno můžete najít. Je tady nějaká zpěvačka Markéta Konvičková, to neznám, jedu dál. Legendy se vrací, Doga, Citron, Láďa Kříže, Krejzo, no toto, Věra Špinarová, to všechno můžete získat úplně zadarmo, pokud pošlete SMS-ku v určitém tvaru tady v tomhle stánku, naproti která stojí 6 korun a tohleto CDčko, které stojí normálně 50, je vám úplně zcela zdarma. Marky! A hlavně Markéta Konvičková! Požádný.